No a kam zmizela tahle ta motorka? No já jsem ji rozpůlila v auto, pán mi nedal to prostě přednost. Jaký je to být ženou v takovémhle mužském sportě? Ale ty to znáš, ty to víš dost dobře, když máš ten culík, že jo, pod tou helmou, tak je to, ty chlapi to prostě nasere, že jo, když je předjedeš. Já jsem zapadla na duně, přijel ke mně frajer v žabkách na skútru, normálně mě na ně kouká, říkám, jsem dojel, jo. Když jdeš do normální sprchy, do dámský sprchy a najednou tam máš 10 frajerů, tak už je to jedno, že jo, tam koupete všichni spolu. Vážení přátelé, moc vás zdravím u dalšího dílu podcastu Celiška v Apexu. Moje jméno je Eliška Coufalová a mým dalším hostem je Olí Roučková. Člověk a slečna, která se umístila na třetím místě na Rally Dakar v roce 2018. A zároveň je to slečna, která jezdí na čtyřkolce, čuchla si k motorkám a teď v tuhletu současnou chvíli jezdí i v autech. Olí, moc tě zdravím. Ahoj všichni, já to ještě jenom doplním, že jsem na tom třetím místě, jo, dojela mezi ženama, protože mezi chlapy ne, tam jako tam a to nešlo. A mezi chlapama, to bylo kolikátý místo? Tam jsem dojela 18. A zo? Ať to upřesníme úplně, pamatuje si to strašně dobu léta, páně. Ne, pamatuju, to možná bylo ještě horší než 18. Aha, no a děkuji určitě za doplnění. A jaký je to být ženou v takovémhle mužském sportě? Ale ty to znáš, ty to víš dost dobře, když máš ten culík, že jo, pod tou helmou, tak je to, ty chlapi to prostě nasere, že jo, když je předjedeš. Ale jinak je to fajn, protože jsme ty princezny, no. Cítíš se jako princezna, že tě jako lidi, nebo respektive chlapi, obletovávají, anebo je to tak jako, že snažíš se být aspoň tou éterickou bytostí a vníst do toho motorsportu to něco něžného a hezkého? Spíš tou éterickou bytostí, že jo, protože ve své podstatě to testosteronu je tam strašně moc, že jo, a ta holka, když tam prostě přijde a vpluje, tak máme na to jiný náhled a takový hezký rozčeřený. Někdy ne, někdy jo. Je to, myslíš si, že pro chlapy i trošku inspirativní, že ta žena tam vnese tu éteričnost a jiný vhled? Ne, určitě ne. Já si myslím, že určitě nejsem inspirací pro chlapy. Já to spíš dělám pro ty baby, aby prostě věděli, že i ten motosport, i to prostě ta vůně toho benzínu k nám trošku patří, ale zase nejsem feministka, takže prostě zase neumíme všechno, že jo. Mm-hmm. Jakým způsobem ses ty k tomu dostala, protože přece jenom a měla jsi ten sen už v dětství, že najednou nasedneš a to je jedno, jestli to bude čtyřkolka, auto, jestli to bude motorka, že do něčeho takového vůní benzínu nasedneš a teď budeš závodit? Ne. Ne? Já jsem chtěla dělat atletiku a chtěla jsem prostě běhat dálkový běhy. Jasně. Přes poláky, občas si přeskočit nějakou tu přes vejšku, že, přes tu tyčku. No ale prostě puberta a všechno, tak to šlo stranou, to už nebylo jako moc čas, protože byly jiný zájmy. Jakože myslíš chlapy? Ano, byly chlapy. A potom vlastně přišel ten přítel s tou čtyřkolkou a já říkám a mně se to začalo líbit, tak jsem začala jezdit, protože jsem s ním chtěla randit a ona nebyla možnost jo, nic jiného dělat. Protože on byl furt na té čtyřkolce, že jo? No, takže já jsem to nechtěla dělat, já jsem ho nenáviděla. Mě to prostě smrdělo. Ty to hrozně drncá, když sedíš vzadu na té čtyřkolce, tak je to tak nekomfortní na té sportovní čtyřkolce. No, ale tak nějak mi to zbylo, no. Takže to znamená, že to, aby si neseděla jako druhá, tak se snažila co nejvíc, aby si mohla být právě ten řidič a ovlivnit tu jízdu? Ovlivnit ne, ale aby to se mnou tak nedrncalo, aby to bylo komfortnější, protože já jsem říkala, hele, půjč mi to, já chci vidět, co se ti na tom líbí. Mm-hmm. A prostě postupem času jsem to začala mít ráda taky, protože ta volnost a to, že jsem se mohla projíždět všude ve své podstatě, tak to mě hrozně bavilo. Ty jsi zmínila hnedka na začátku, že je krásný, když ženě kouká ten cop spod helmy. Hmm. A schovávala jsi někdy vlasy, aby závodníci okolo nepoznali, že jsi žena, protože ty máš samozřejmě za sebou i mistrovství světa, mistrovství Evropy a nejtěžší závod a to je Rally Dakar. Schovávala jsi někdy takhle ten cop, aby si neprozradila, že jsi tou ženou, aby to nebyl ten, jak se to říká, červený bič na bíka? No hele, tak jako neschovávala, protože ono to jde vidět. Prostě subtilnější postava, že jo, růžový handry většinou. V začátcích ne, tam bylo docela těžký, když jsem začala jezdit před těma 20 lety, tak byly jenom klučičí hadry.
Jo, a teď to bylo všechno veliký, protože my holky jsme malinkatý, jo. A já jsem měla nějakých 50 kilo, 55 kilo, takže to bylo fakt jako málo. Takže jako to bylo jedno, co mám na sobě, to byl furt pytel, ale furt ten culík tam koukal. No, ale ono, když potom jezdíš mistrovství světa a Evropy, tak musíš ty vlasy mít trošku schovaný, protože jsou tam předpisy a nesmíš mít prostě dlouhý vlasy dolů, aby ti to nechytla rozeta. Je pravda, že z toho bezpečnostního hlediska já to používám docela dost i na okruhu, že nebo celkově v provozu, jednak nechceš přijít o ty vlasy, protože tím větrem se ti lámou, ale za druhý je to ten bezpečnostní hledisko, že ve chvíli, kdy spadneš, tak to je první věc, která se ti kamkoliv může zamotat, anebo ti to může i jako poškodit tu krční páteř jako takovou. Co se týká toho bezpečí, dbala si vždycky na své bezpečí už z hlediska toho, že by si vzala správný chrániče, oblečení a tak dále? Jasně. Hele, já bez chráničů kolen, bez chráničů hrudi, krčáků, helmy a dobrých bot nevyrazím. Prostě nevyrazím, ani když jdu na trénink, nebo když jedu jenom pro rohlíky. Já se publíknu jako Robocop. A vždycky jsme dbali na to, abych prostě byla v bezpečí. Protože, hele, spadneš a ty chrániče tam od něčeho jsou, že jo? Takže jakoby naštěstí jsem měla hodně pádů a málo zlomení. A ty pády, co jsi zmínila, tak jsi říkala, že jich bylo hodně. A jaký třeba? Ale ze začátku, co závod, to jsem odjížděla v sanice. Takže takový otloukánek. Jasně, ale svojí vlastní blbostí, jo. Zlomila jsem si nos, všechny žebra, odřeniny, takový jakoby do masa, na kost, jako ty ani nepočítám, těch bylo hrozně moc. No, takže jako zlomenin bylo hodně, ale zase ne tolik, jo. Zase jsem měla štěstí, že jsem měla dobrý svaly, hodně jsem cvičila a dobrý chrániče. Takže se s tím prokousala? Propadala. Klikni na odebírat, pokud nechceš přijít o další podcast. Můžeš nás poslouchat také na Spotify či Apple Podcast. V té dynamice té jízdy je opravdu hodně těžké sledovat ještě ten rollbook, protože ty děláš navigační rally a celkově jako závody jako takový. Jakým způsobem ses k tomuhle dostala a zároveň tohle vlastně naučila, protože to není lehká disciplína? Já jsem měla štěstí, že mě učili vlastně v Motor Racing Group. A tam mi Erwin Krejčovič a Milan Engel mi ukazovali, co to roadbook je. Naučili mě všechny ty zkratky a tak nějak mi vysvětlili. Pardon, tady do toho šťouchám, protože tady furt štou, pozor, ta guma je prostě barví, jo. Já jsem Martina viděla, jak byl úplně černej, takže ti tady budu takhle sahat. A hele, no, takže jsem měla štěstí, že mě to učili, co to je ten roadbook, ale já, než jsem se k tomu dostala, jo. To není o tom, že jsem si řekla, já bych chtěla jet Dakar, to je úplně super, to je cool, ale já jsem závodila předtím offroad maratony. Quadcross, takže na čtyřkolce motocross jsem jezdila. Jezdila jsem dálkový rally, kde jsem se právě učila tu navigaci. A až takhle prostě postupem času a postupem let já jsem se dostala na Dakar. No a samozřejmě, jak mi to taky nešlo, ta navigace, tak jsem se furt ztrácela. Takže jsem objela, třeba v Řecku jsem objela úplně celý. Jo. Já jsem prostě tam, kde ty závodníci nebyly, tam já jsem byla. Občas se mnou ztratilo ještě dalších 5 závodníků, což bylo vtipný. Takže jsme měli takovou skupinku začátečníků a furt jsme byli ztracený. Takže organizátoři nás pořád hledali. A taky jsem padala a taky jsem bourala, protože ono, než se naučíš koukat do roadbooku a na tu cestu a číst si to, tak to jakoby stojí hodně sil a hodně úsilí, protože ono to jenom stačí vteřinka, takhle se koukneš a než dáš hlavu nahoru, tak už je tam třeba skála. Takže jakoby tady to všechno a prostě postupem času jsem se vyjezdila. A samozřejmě člověk chce být rychlejší a rychlejší, takže ten moment těch chyb tam může být docela značný. Jo, ty tam jsou, hele, je to jedna vteřinka nepozornosti, může být fatální. Stalo se ti na Dakaru, že by tam ta vteřinka byla, kdy jsi říkala, že už to může být fatální? Hodiny. Hodiny, jako celý hodiny, co jsi jezdila. To je hodiny. Je to hrozně těžké. Na té čtyřkolce to je dřina, to je prostě očistec. No. Hele, to je každý den, každá minuta, každá chvilka, tam prostě může něco přijít. My jsme se před chviličkou ještě bavili místo mimo kamery, že vlastně pohyb na čtyřkolce není jenom dopředu, dozadu jako na motorce, ale že to je jako vyloženě do stran. Takže tím pádem to odvozu, že musíš mít neskutečně namakaný nohy, jako dřepu a ramena a záda, protože tam jako furt klikuješ na hrazdě, je to tak? Hele, je to jako když celý den děláš kliky a dřepy.
Jo, jenom tak jako si zaklikuješ, zadřepuješ, protože na té čtyřkolce polostojím, jsem vzadu a pořád to tak nějak jakoby vyrovnávám a ještě musím jakoby tou vahou těla, jak jsem malá, jak nemám prostě kilo jako chlap. Chlap to zalehne jednodušeji. Já mám ještě velký motor, to je to 7 kilo, to je kladivo a to vážně musí zalehnout. Takže já musím hodně tam vysednout, hodně jít prostě do strany a tím to prostě jakoby zalehnu, aby ta čtyřkolka se nepřevážela, aby mi jela tam, kam chci. Takže hele, Dakar je o tom, že fakt jenom makáš na tom. To není, že bych si sedla jako buchta. Držela plyn a je to a byla fajn. Jenom tou princeznou, ano, jo, myslíš? A ať se dostaneme ještě i k těm motorkám, protože nepřemýšlela si nikdy, že by si právě jela nějakou dálkovou rally na motorce, protože kolem sebe si měla spoustu určitě chlapů a lidí, kteří na motorce jezdí. Já spadnu, i když tu motorku dám ze stojánku, jo. Takže to jsi tady správně teda. To by nešlo. Ale mám doma motorky, jasně, že jezdím krásně, plynule, rovně v zatáčkách, to jsem ti říkala. Krosová motorka je hrozně vtipná pro mě, nebo endurová, protože mi furt někdo krade přední kolo. Já jedu najednou, ležím na zemi, nevím proč. Takže nepřemýšlela jsem a asi už prostě na ty moje starý kolena na to nepřelezu. Ne, na motorku ne, nepůjdeš. Ne. Hele, zajezdím si ráda v terénu. Zajezdím si ráda na okruhu, ráda na silnici. Pojedu si pro rohlíky na motorce. Miluju, to je to vášeň. Ale na dálkovou rally jsem soudná, ne. Takže pijánko pro takovou tu radost a pro to srdce, který v tom člověk má a voní to tím benzínem, tak jo. Jo, hele, zábava a hobby, jo. Ale jako rally, mm. Ty jsi teda zmínila, že na nějaký motorce jezdíš. Prozradila jsi mi, že první tvoje motorka byla Cebro 125. To byla ještě ta první, co měla úzký kola vepředu, úzký vzadu, že to nevypadalo úplně tak hezky jako dospělejší motorka? Jo, je to tak, ale zase měla krásnou kapotu, bylo to červeno-černý a byla taková jako, byla krásná. A hlavně ta motorka byla tak ovladatelná. Ježíš Maria, jako sice ty kola teda jako nic moc, ona rychlost, ale do těch zatáček se tam dávala krásně. No a kam zmizela tahle ta motorka? No já jsem ji rozpůlila v auto, pán mi nedal prostě přednost. takže jsem ji jako musela pak jako prodat dál. Já myslím, že mi suše řekneš, tak jsem ji prodala, protože mě to na ní nebavilo a ty mi řekneš, že jsi ji rozpůlila vejpu. To je jako, tak ty motorky mám. Ne, hele, pán mi prostě nedal přednost, tak jsem radši sklouzla a poslala jsem ji do něj, jako, než abych tam vletěla já. Naštěstí se nic nestalo, motorka to trošku odnesla, ale šla dál, protože já jsem rostla a chtěla jsem něco silnějšího. Oblíkala ses taky takhle svědomitě jako na čtyřkolku? Jo. Bylo to tak, že tě do toho verbovali rodiče, a nebo jsi to měla z vlastního přesvědčení, to oblečení na to, abys byla bezpečí? Hele, ono je to hezký, ne? To oblečení se hrozně líbilo z ledově, takže já jsem tak jako chtěla jezdit, ale bylo mi jasný, že od malinka mě to rodiče učili, jo. Taťka pořád jako říkal, na kolo si vem helmu, tak to asi ve mně zůstalo. Jezdí tvoje rodiče na motorce? Já si neumím představit moji mamku ani třeba na skútru. Ale to bylo hrozný, to ne. Nejezdí. Jakože by byla nebezpečná sama sobě i všem okolí? Všem ostatním. Hlavně tomu okolí. Hlavně tomu okolí. Mamka by všechno zbořila a to ne, to ne. Hele, jediný, kdo jezdí, tak je moje ségra. Je mladší a ta jezdí na motorce teda úžasně. Hele, ta lítá, já ji nechytím, já ji vidím jenom na parkovišti. To je tak to dobrá inspirace, to by člověk ani neřekl. A taťka? Taťka ne, taťka, hele, snad ani na kole nejezdil, myslím. A tam by mohl začít, kdyby náhodou chtěl na motorku, tak ať začne na kole. Ne, to už nepůjde, ale nejezdil, táta nejezdil. No. Takže já jsem takový ten šílenec z rodiny, taková ta... Ta nevím, střela? Střela, přelená. Takže já jsem přišla, já bych chtěla na motorku, to mi řekli ne. Tak jsem si koupila čtyřkolku, ta je bezpečnější, že jo. No to možná někdo říká, ale já si to teda nemyslím rozhodně. A jezdila jsi na čtyřkolce i v provozu? Jezdím, mám SPZky, takže jezdím normálně, klasicky jako s motorkou. Ty jsi teda řekla, že 125 si rozpůlila, no a následovalo něco dalšího, hele, nebo vůbec nic? Jo, Suzuki SVčko, 6PD, a mě vůbec nebavila ta motorka. Já vím, že všechny baví, ale mě to nebavilo, tak ta šla z baráku, protože já jsem na ní nechtěla jezdit. Jo, byla krásná, ale to. A pak jsme koupili CBFO, Hondu, a to mám doteďka, a ještě mám Babetu. Ještě máš Babetu, no, jasně, a jezdíš a na obojí? Jo. A po vesnici nebo? Hele, tak na CBFu jezdím všude možně, tam prostě si lítám, cestujeme a na Babetě tu nejčastěji berem třeba na rally, protože je to nejlepší dopravní prostředek pro mechaniky i pro mě na záchod, když potřebuješ. Tak prostě nechceš chodit pěšo, tak si rozšlápneš Babetku a prostě si ty 2 kiláky prostě odjedeš těm tojkám. Takže tak jako tak stejně budeš držet řídítka, protože ty ses přesunula k autům a tam je bohužel volant, není ti to líto?
Hele, není mi to líto, protože v tom autě je to bezpečnější a nemusíš tolik trénovat. Jako já se přiznám, že na tu čtyřkolku to byla taková dřina, to každý den, opravdu každý den dřiny, dvojfázově, někdy i tří, a v tom autě to je prostě easy, takže jakoby není mi to líto, neprodám to, co mám doma, protože si občas jdu zalítat, jen tak pro radost. Ty tvoje návyky ale zůstaly, co se týká sportu, protože jsem se i dočetla, i tě sleduju, že ty tebe baví vlastně, jak se tomu říká, Spartan Racy? Mm-hmm. Je to Spartan Race nebo se tomu Gladiator, to, jak se tomu říká? Jsou to překážkový závody, neboli OCR, a já teď se nejvíc věnuju a dávám nejvíc času a energie do Spartan Raceu. A to je taková vášeň, jo. To není jenom ten závod, ale je to i životní styl, protože mi se to prostě líbí a líbí se mi tam ta rodina, ty lidi, co tam jsou. Hele, jedu na závod a je tam 2500 závodníků. Mm-hmm. A teď je to jedno, různý výkonnosti, jo. Jsou tam elitáci, to jsou ty nejlepší, jo. Ty běhají bez těch triček, prostě na ty se krásně kouká, že jo. Pak tam jsou prostě age groupaři, to jsem já, to jsou věkovky, pak tam jsou openáci, to jsou prostě zase lidi, co si to třeba jdou vyzkoušet a nejde jim o nějaké umístění. A teď je tam nádherná kategorie a to jsou charity. A to je bomba, ty si to zaplatíš, můžeš třeba ty nebo kameraman a můžete normálně si to jít vyzkoušet, ale nemusí dělat ty tresty. Já když spadnu, něco se mi nepovede, mám jenom jeden pokus na tu překážku, tak jdu dělat 30 angličáků. To nechceš dělat, no to fakt bolí, jo. To je prostě, to fakt bolí všechno. Takže ta charity je úžasná v tom, že si to můžeš vyzkoušet a hlavně ten výtěžek jde na dobrou věc. Mm-hmm, to zní jako dobrý lákadlo i pro diváky, kdyby náhodou někdy si chtěli udržovat v dobré fyzické kondici, takže můžou určitě zrovna tady. Hele, můžou tady a když budou chtít, tak stačí napsat a já to klidně s nima odběhnu, vysvětlím jim ty překážky, budu tam takový jejich průvodce. No tak ty, to je super. Já myslím, že můžete napsat i pod video, kdyby náhodou jste měl někdo zájem, tak my to Olí předáme. A nebo nás tam můžete samozřejmě s Adamem, že jo, Adam se směje za kamerou. Můžete nás tam třeba potkat. Můžete se dohodnout, to nevím. A slibuju, že vám neuteču, opravdu ne, protože když tam budu s váma, že jo, tak vám neuteču a nebudu vás hecovat, abyste běželi rychlejš, protože je to o těch vašich schopnostech. To nejzajímavější ze zákulisí v Apexu najdeš na Instagramu Apexu a Stropcast. Nezapomeň nás sledovat. Ta fyzická kondice je neskutečně důležitá v jakýmkoliv sportu a v tom motorsportu ještě o to víc. Jakým způsobem ses připravovala, protože jsi zmínila dvoufázový i třífázový trénink, tak jakým způsobem to vypadalo? První Dakar. Když jsem jela na čtyřkolce, tak jsem musela jezdit na čtyřkolce x hodin denně, jo, nebo týdně spíš, takže jsem jezdila na offroad dráhu do Milovic, kde jsem kroutila kilometry, hodiny a hodiny, aby jsem se odrncávala. Pak přišlo třeba kolo. Tam prostě pod 2 hodiny trénink neexistoval. Zase orgány, aby se připravili, aby byli připraveni na to, že se pořád budeme hejbat, něco se bude dít. Byla tam posilovna s trenérem, fyzioterapie, masáže, zase s někým jiným. No a do toho jsem měla kyslíkový stan. Ten jsem měla v ložnici, takže to bylo hrozně vtipný, že jsem spala sama. Zvířata, úplně hysterický záchvat, my chcem k tobě, jenomže to je tam prostě, nevím, já jsem se bála, aby, když je tam zavřu, aby je nekleplo, nebo by mi nevyrostly nějak, do nějakých dinosaurů. Takže to nešlo. No a takhle to šlo den co den a ještě do toho jsem prostě zvedala, třeba čtyřkolku jsem se učila grip, abych ji chytla, když mi převrátí, abych věděla, jaký mám zvednout, abych na to měla tu sílu. Takže ještě ona tam váží nějakých 300 kilo, je to tak? 300 kilo, takže abych si pomohla sama. Mm-hmm. A zvedala jsi někdy čtyřkolku na Dakaru nebo kdekoliv jinde? Jo. Ten, kdo řekne, že nepadá, tak je divnej. Kdo nepadá, nezrychluje, kdo nepadá, jezdí pod své možnosti. Že? Takže já jsem jezdila furt pomalu a stejně jsem padala. Jasně, to tam prostě zvedáš, tu čtyřkolku, protože ona je, hele, tam třeba velbloudí tráva, blbě na ní najedeš, převrátí tě to, nebo se zakoukáš do roadbooku, zase spadneš, nebo vyjíždíš dunu, je tam jeden jediný malý stromeček, asi v průměru, já nevím, 10 cm, ty na něj najedeš, on tě převrátí, takže jo, pořád jsem to zvedala, ale tak měla jsem natrénováno, takže mě to nedělalo problém. Mm-hmm. V tom roce 2018, já jsem se i dočetla, že bohužel ses tam právě převrátil, respektive najel na tebe kamion. Když jsi spadla, je to tak? Já jsem zapadla v takové úžlabině a nebyla tam možnost projetí a zrovna tam projížděl velký červený kamion, shodou okolností, to jsme kamarádi nejlepší s těma závodníkama a s MKR Racing kluci, jo, už na mě nenajíždějte. A prostě oni tam chtěli projet,
přední kola projeli dobře, prdel jim nadskočila a jak se odrazila ta prdel od duny, tak mi spadly na přední kolo. Teď já na to koukám, říkám, a je poda, Karu, je to jasný, je takovouhle kravinou. Naštěstí se nic nestalo, já jsem ráfek sundala, když jsme to vykopali hodinu potom, sundala jsem ráfek kamenem, na poušti jsem mě hystericky do toho bouchala, aby aspoň jsem jela takhle, takže já jsem tak jako jela těch 300 kiláků, 200 a dojela jsem do cíle. Mm-hmm. Nebála ses o ten svůj život vlastně v tu chvíli? O život ne, já jsem byla dál, já jsem měla štěstí, že od toho stojím dál, ale spíš mě bylo líto, že vlastně skončím. Jo, já jsem nechtěla skončit. Na základě takového defektu by mohl být konec vlastně tvé účasti na Dakaru. Mm-hmm. Ty ses dostala do cíle jako první žena, Češka. Češka. První Češka žena. A vlastně dostala si i ocenění Elišky Junkové. Za vlastně tvůj ten výkon na Dakaru. Když jsi přebírala tuhle cenu, protože to je jedna velká čest, jaký to pro tebe bylo? Hele, já měla slzy v očích, já jsem tomu nevěřila, protože jsou tam, ještě tam byly lepší závodnice, než jsem byla já, si myslím, z mýho pohledu. A je to čest, jo, protože Eliška Junková je velký pojem a pro mě motivace. Je to motivátor jako blázen a dostat tuhle tu cenu, to je neskutečný. Je nějaká cena, o kterou by si jednou chtěla nebo uvažovala, že by si ji dostala? Je to nějaký tvůj sen? Hele, můj sen je třeba ještě odstartovat v kategorii aut, jo, v těch klasikách, v těch starých křápech na Monte Carlo. Tam bych se chtěla dostat, jo, to je takový můj sen, dojet co nejlíp a umístit se, to je úplně to nejvíc. A tu Českou republiku tam prostě odreprezentovat. Ale jinak, jakoby cena asi ne, já už jsem si tak nějak sáhla skoro po všem. No. Mm-hmm. Po všem ve všech možných směrech, anebo po všem v tom motorsportu jako takovým? Já se tak nějak jakoby stojím pevně nohama na zemi a ty sny si plním i v tom motosportu, i třeba v tom závodění na tom Spartan Raceu. Tak by se třeba chtěla dostat mezi elitu, ale to je jenom o tom, že nesmím být lína. Tak měla prostě představit. A seš nebo nejseš? Jsem strašně. Ono to bolí, že? To bolí, já miluju čokoládu a nesmím jízdit, když prostě závodím a nesmím maso. A to je hrozný. To nesmíš nic... maso? No, protože jsi pomalá potom. Jo, že musí hodně trávit a dostávat to do těch svalů. Jo. Ale samozřejmě pro regeneraci je maso dobré, ne? Jasně, že je, ale jakoby ty nejlepší běžci, co jsou, tak prostě při tom závodění omezují to maso, co jsem tak nějak jako vypozorovala, ale já jsem masožravec a miluju sladký a fakt se toho nezdám. Takže to je takové jako můj sen, ale jako o nějaký ceně nebo ocenění už asi jako neuvažuju. Mm-hmm. Dostala ses do fáze, kdy si buď to musela hodně hubnout, anebo se musela hodně nabírat. To je moje. Teď se dostáváme vlastně k té čokoládě a tomu masu. Tak jestli tam byly nějaký takovýhle fáze? Fáze je vždycky léto, zhubni, jsi tlustá, musíš běhat, protože tam je prostě průser v tom, že já potom běžím třeba po rašeleništi, tam se furt běhá někde v mokru a já, jak jsem velká, jo, proti těm holkám, tak já se prostě zabořuju po kolena a oni dělají, jsou pryč, já nejsem tam, prostě nejsem tam to. Pak když se pověsí na tu překážku, ono je rozdíl, když máš 60 nebo 65 kilo, jo. No a pak přijde fáze zima, ty jsi hubená na ten Dakar, teď nám tam umřeš, takže já furt hubnu nebo se vyžírám. Aha, nic mezi tím. Ne. 2023 pojedeš Dakar, nebo respektive máš to v plánu. Samozřejmě, než se otevřou registrace, než se zaregistruješ, nedostaneš nějaký jako partnery k sobě. Jak těžké je sehnat nějaké sponzory a partnery pro svůj nějaký sen nebo realizaci celkově jako motorsport? Ale když pominem to, že nejtěžší je se akreditovat na ten Dakar, to už mám, tam už jsem si to vyjezdila, to je ta nejtěžší cesta. Jo, tam prostě musíš prostě splňovat hodně věcí. Tak sehnat ty partnery a ty sponzory, který vlastně mají tu vášeň pro tady ten sport, je opravdu těžký. Já mám štěstí, že mám manažerku Janu Pechmanovou z Mor Production, teď jsem to asi trošku zkazila, a ta se o mě stará, protože já už na to nemám čas. Já už prostě snažím se teda s těma partnerama komunikovat, snažím se pořád jakoby být ve spojení, ale jsou přípravy, stavíme 3 auta zároveň teďkon a starám se o celý tým, mám tam 8 chlapů, takže prostě musíme se, jakoby musím o ně tak nějak jakoby se starat, takže já už na to nemám čas a jsem vděčná za to, že mám právě tady tu manažerku, která prostě nad náma drží takovou tu železnou ruku. A domlouvací, nic, že jo? Nic nám neodpustí a my musíme poslouchat, jo? Tak řekne, tak my posloucháme. I hlavní mechanik poslouchá, musí. A je to těžký, je to opravdu hrozně těžký v této době. Ještě pořád hledáme další a nový sponzory nebo partnery. Je to tak, že vlastně pro tebe tahle cesta je jako full job?
je to pro mě full job. A neexistují dovolený, neexistuje, že bych chtěla jít na kafičku s kámoškou nebo na rodičíček, já na to nemám čas. Mně je to líto, protože hodně těch kamarádek to nechápe, protože si myslí, že jakoby jsou na druhý koleji, pro mě nejsou. Ale nemám na to ten čas. Hlavně v Dakaru. Když je Dakar, tak 3 měsíce nebo půl roku, já jsem prostě mimo. Co se týká fyzické kondice nebo úplně mimo jako hlavou časově, nebo jak to myslíš mimo? Nemám na to ten čas, protože buď jsem na tom tréninku, že tam běhám, nebo jsem v té dílně, mám monterky, anebo jsem právě u těch partnerů, sponzorů a máme různý eventy. Dokážeš si na autě, motorce nebo čtyřkolce něco udělat? Něco myslím jako mechanicky, jo? Umím skvěle vymyslet polepy, umím si navrhnout hadry, to mi jde. To děláme jako pořád, protože já jakoby ráda vyvím nové věci kvůli té bezpečnosti, třeba to v oblečení je pro mě důležitý, hlavně na té čtyřkolce a miluju hodně kapes, že jo? To je jasný, kapsy tam musí být a samozřejmě ty chrániče v tom, ale jasně, hele, čtyřkolku si opravím celou. Ne zásadní motorové věci, to ne. A elektriku už tak nějak jako chápu, vím, co můžu odstříhat, co ne, co mám kde napojit. Jakože auta... červený drát, modrý drát, ano, a tak. Ano. Vybouchne to, nevybouchne. Ta trhačka, no, taky tam zkusím nechat. Ale ne, hele, a u auta tam už taky trošku chápu, ale zase nechávám to na klukách a v normálně civilním životě, a nevím, jestli to máš jako já, když se něco stane, já zavolám tu asistenci, ať si to opraví. Já si většinou snažím přijít na tu příčinu sama a opravit si to. A pak, když mi dojdou všechny varianty, tak teprve volám. Ale já volám hned a jedu na kafe a oni to udělají. Že? No vidíš, to je ten moment, kdy můžeš zavolat tý kamaráce a dojít. To je většinou v práci, víš. Jo. No, když se něco rozbije, tak většinou v tu nejhorší chvíli. Takže. Dostali jsme se těm sponzorům. Ty máš teďka sponzora oficiálního Palma Pure, což je dezinfekce na ruce. Ale vím, že jsi jeden Dakar chtěla nebo měla jet za jiného sponzora. A to je Penthouse. A to my jsme jeli za ně. Jeli jsme za ně, byl to náš vlastně hlavní partner. A takže my jsme za ně závodili. No. A bylo to jenom o té samolepce, bylo to vlastně na domluvu týmu za Motor Racing Group, když jsem závodila. Takže tam prostě to bylo za mě jenom za samolepku. Takže jsi jela, ale na Dakaru se nemohla startovat, je to tak? Já jsem jela vlastně, ještě když to bylo v Jižní Americe, když jsme jeli Peru. Takže vlastně 100% Peru, tam jsme jeli v Bugině, to bylo celý penthouse auto. A potom rok na to se to přesunulo do Saudské Arábie a tam už to nešlo, protože tam už je to striktní. Ačkoliv opravdu máme jenom tu samolepku, nenatáčeli jsme videa, nedělali jsme žádný takovýhle exkurze nebo tak, ale bohužel to nešlo. Samozřejmě bylo kolem toho velké halo a všechny možný bulvární časopisy se toho samozřejmě tenkrát docela dost chytly. A jakým způsobem ty vycházíš s časopisem televizí, novinama a tak dále, protože seš hodně vidět a žena, která je vidět, samozřejmě má to ty dobré i ty stinné stránky, to si budeme povídat. Já jsem za ně vděčná, za tady ty vlastně ty plátky všechny a za tu medialitu, protože já ji potřebuju, té práci. Je to tak, že prostě já tomu sponzorovi, když mám tady ty samolepky na sobě nebo ty loga, tak se chce vidět. Jo, a já doufám, že s nima vycházím dobře, snažím se víc říct všem, když to jde, tak udělám maximum, takže já tam nemám jako žádný negativní, jakoby ty, a že tam byl nějaký skandál, hele, on byl a nebyl, my jsme nedělali nic špatného, bohužel jsme nemohli odstartovat, to je celý. Ty jsi vydala vlastně svoji první knížku, myslím, že jenom jednu, že jo? Že třeba ostatní závodníci Dakaru vydávají v sérii těch knih po každém Dakaru. Měli jsme tady Podmola Libora, ten má asi už 3. nebo 4. knihu. Ty jsi vydala jednu, o čem tvoje kniha byla? Byla jenom o tom Dakaru a o tom, o té přípravě a o té cestě a o tom vnitřním boji, který se tam prostě udával a bylo to taky ten můj pohled, že každá ta etapa něco přinesla, nějaký problém. Tam neexistovalo, že by bylo všechno v pohodě a easy a zalitý sluníčkem a růžový sloni. Takže bylo to o tom Dakaru a další knížka určitě bude, ale ještě mám čas. Já si myslím, že třeba Libor Podmol nádherně píše. Já ty knížky mám, ráda je čtu, těším se na další, takže on ví, že já jsem prostě první, co tam stojí u toho pultu a chce si to koupit. To je hezké. Jo, já to prostě mám ráda. Já čtu i o ostatních závodnicích, takže i o sportovcích jiných. Já třeba mám ráda třeba tenis, fotbal, hokej, takže mě to baví, je to relax pro mě, takže mi jedno, co čtu o tom sportu. A určitě nějaká další knížka bude a uvidíme. Já jsem se tam dočetla, že ty si tam vlastně zmiňovala ten pohled ženy v tom mužském motorsportu, že se vracím úplně k té první otázce, kterou jsem na tebe měla.
Jaké vlastně úskalí to může mít jako žena být v mužském kolektivu? Tak nejhorší je, že vlastně, že tam třeba 5000 lidí, tak z toho je třeba 200 žen, že je to takový jako humorný někdy. Když jdeš do normální sprchy, do dámský sprchy a najednou tam máš 10 frajerů, tak už je to jedno, že tam kupujete všichni spolu, protože jsi tak unavená a stejně by nic nebylo, protože jsi tak unavená a nadřeně zničená, že to prostě nejde. Pak problém, že tam nejsou třeba toalety, jo, že prostě pořadatelé většinou nemyslí na to, že ty ženy potřebují trošku jiný toalety než kluci. Kluk si stoupne kdekoliv ve své podstatě, to je jedno, my musíme sundat kalhoty, jo, tam ukazuje zadek. Tak to jsou takový ty velký problémy. Pak je problém, když otevřu tu ženskou stránku, tak třeba když má žena své dny, tak je to hodně nepříjemný. Mm-hmm. Jo, protože tam není ten komfort tý koupelny, ty celý den někde seš, ty seš v poušti, prach a všechno, ty seš ještě nasraná k tomu, protože to tak je, jako, ty vlny tam lítají, jo, takže jako je to hodně těžký, no, takže jakoby ta ženská stránka tam prostě je takovou tou jako částí, kterou nechceš moc, no. A byl tam velký rozdíl oproti Saúdské Arábii a Peru třeba, nebo té Jižní Americe, co se týká hygieny, co se týká zázemí pro ženy, nebo přístupu k ženám vlastně jako takovým? Tak já to vemu v tom zázemí, jo, teď jsme v zázemí, to je oplocený, tam prostě to je jakoby civilizovaný v úvozovkách, tak tam to bylo jiný v tom, že jsem měla vlastně v Saúdské Arábii vždycky byla teplá voda. Mm-hmm. Opravdu byly oddělený sprchy od mužů, protože tam vždycky stál sekuriťák a vyhazoval chlapy, což bylo fajn. Na druhou stranu frajeři s košťatama tam na nás furt čuměli, že tam lezli a furt koukali a dělali, že jako zametají, tak to bylo takový blbý, takže jsme je vždycky vyhodili. Takže tam to bylo jakoby lepší, jo, i ty toalety a všechno. Zase, když vyjedeš ven z toho oplocenýho, tak ta kultura ty ženy moc nebere, takže to bylo těžší v tom, že já jsem si nemohla ani koupit pití třeba sama. Nešlo to, musel to kupovat můj navigátor. A na čtyřkolce? Na čtyřkolce tam to bylo super, že v tom Chile, Bolívie, Peru, tam ty lidi to milujou. A tam fandějí prostě fandějí a jsou všude, tam byli úplně všude. Já jsem zapadla na duně, přijel ke mně frajer v žabkách na skútru. Normálně, já na ně koukám, říkám, tak jsem dojel, jo. Takže tam to bylo úplně neskutečný, já bych se tam ráda vrátila, protože ta atmosféra a ty lidi, to bylo úplně nejvíc. Na jakém závodě, nejenom světa, ale i v Evropě, se zažila nejúžasnější atmosféru? No určitě v Portugalsku, tam to prostě miluju, to je můj domov druhej, máme tam barák, máme tam všechno zázemí, takže to neskutečný, já to tam miluju, to je prostě úžasný. Teďka máš v plánu nějakou dálkovou rally? Máme v plánu rally určitě v autě, bohužel ještě nemůžu řídit, protože jsem se zranila rameno, takže ho musím šetřit. Není to nic vážného, takže za pár měsíců budu v pořádku, takže zase budem závodit a drandit. Takže budu jako navigátorka. Opusíš tu druhou variantu? No, já to moc nechci. A v jiném týmu pojedu za Lovestaff Racing Team a pojedeme Železné hory. Mm-hmm. Děkujeme všem našim podporovatelům na Patreonu. Pokud chceš sledovat naše podcasty s předstihem a bez reklam a zároveň nepřijít o bonusové rozhovory, podpoř nás na Patreonu i ty. Dostáváme se do fáze, kdy mám pro tebe připravené otázky. Myslím, že jsme si říkali, že ty jsi viděla nějaký díl podcastu. Jaký to byl? S Martinem Michkem. Jenom je, jeden si viděla? Jo, jeden, tak já ti asi nebudu moc odpovídat dobře. Nebudeš. Já si budu vymýšlet, jo. Mám pro tebe připravený, otázku, a když se to skládá z dvou slov, ty si jenom vybereš, jestli to první nebo to druhý. Dobře, jo? A může, když se mi to bude líbit, se to upravit, jo? Ne, upravit ty otázky rozhodně ne, ale můžem to rozdvíst, proč, jakým způsobem a tak dále, jo? Motorka nebo čtyřkolka? To je čtyřkolka, že jo? Měla bych říct motorka, ale pro mě čtyřkolka. Motorka nebo auto? No tak teďkon auto, no. Ale zase ta motorka, vidíš, čtyřkolka. Motorka nebo autobus? Ježíš, do autobusu nikdy, takže motorka. Motorka nebo kolo? Jako kolo je takový zlo, že ta motorka. Motorka nebo elektrokoloběžka? Hele, elektrokoloběžka, to je strašný zvěrstvo, jako když se ty lidi zabíjejí na tom. Takže prostě motorka, že jo? Motorka nebo skútr? Skútr? Co? Ne, motorka. Motorka nebo samuraj? No samuraj. Což řekneš, no motorka. Enduro nebo supersport? Já jako v oboje, takže prostě na tom enduro přijedu na tu super sportovou dráhu. Co je pro tebe víc sexy? Enduro nebo supersport?
No, když na tom sedí chlap, tak to prostě musí být zlato. Já vím, že bych měla říct ten super sport, ale to enduro je hezčí. Jo, to vlahno a ten písek a ten prach. No, samozřejmě. Café Racer nebo nová motorka? Kafáč. Chopper nebo super sport? No, já ještě mám dobrý věk, takže ten super sport. Jakože myslíš, že od nějaký hranice věku se to mění na ten Chopper? Ale oni mě zabijou asi, to, ale prostě, no. Jo? Takže na Chopperu jezdí jenom starý páprdové, chceš říct nebo? Ne, nechci říct, ale prostě super sport. Dobře. Jednoválec nebo dvouválec? Jedno. Dálková rally nebo krátký závod? No, hele, tak asi krátký závod, protože si to víc užiješ a ta dálková rally Dakar, takže jako oboje. No, dobře. Se omlouvám. Tím pádem start nebo cíl? Cíl. Cíl? Všechno to z tebe spadne, než na tom startu, že jsi takovým tom návalu emocí a energie? Spadne to až v tom cíli. Až kdy vím, že jsme dojeli a že máme splněno. Mm-hmm. Písek nebo bahno? Bahno. Závod v dešti nebo závod v horku? Ježiš, já nenávidím déšť a zimu a sníh, takže horko. Takže tím pádem na Dakaru ti vyhovovalo spíš to odpoledne, než to ráno a přesuny na... Já jsem trpěla. Jo. Trpěla jsem, ono, když spíš ve stanu a máš tam nula nebo minus dva a v tom stanu je zima, tak tam trpíš. No tak musíš si vzít správný spacák. A to mi nikdo neřekl. Jo, aha. Karimatku, tak aby tě krásně izolovala od podlahy. Tak já to příště zkusím, no. Tak už začínám být jak Jágr, že jo? Kdo mi to utajil? Pista nebo duna? Pista. Dojet se zlomenou kličkou nebo dojet po otřesu mozku? Ježíš, to jsou blbý otázky, ani jedno, jako. Promiň, ale jako, to jsou to hrozně. Ani jedno, samozřejmě, nechceme přivolávat rozhodně žádná zranění. Výjezd nebo sjezd? Výjezd. Na závodech jako mechanik, anebo na závodech jako závodník? Jako závodník, 100%. No tak vzhledem k tomu, že jsi říkala, že umíš jenom polepy s nadlehčenou jako formou. A tak já bych to auto i umyla, i tu motorku, dotankovala bych benzín, jasně, že vím, co mám dělat. No. Mm-hmm. A když to nemusím dělat, tak to nedělám. Samozřejmě. Rodinný tým nebo profi tým? Rodinný. Chtěla by si být v profi týmu třeba továrním? Někdy se dostat do továrny? Hele, můj syn to není, protože mám svůj rodinný tým a za ten dýchám a žiju, takže Léto na pláži u moře nebo zima na Dakaru v dunách? Já vůbec nevím, co mám říct. No tak já, no dobře, tak zase ten Dakar. Armirán nebo motorsport? Motorsport. Závodník žena nebo závodník muž? 100% závodnice žena. Lodičky nebo motoboty? Je hezký mít ty lodičky, ale moc se obou do těch motobot. Takže tím pádem to je vlastně to princeznovský, že jo? Že my se dokážeme převlíknout a ačkoliv to lidi okolo nás vůbec nečekají. Já taky, když jsem u šaty nebo sukni, tak na mě každý kouká, kdo to jsem vlastně, jo, protože mě zná z kombinézy nebo z jakéhokoliv oblečení, furt sedím na motorce. Pohodář nebo nervák? Pohodář. Tak a teďka chci od vás, diváci, prosím dolů pod video, jestli to tak opravdu je, jestli znáte Oli, tak napište, jestli je pohodář nebo nervák. Já jsem nervák, já vám to řeknu. ale hrozně si hraju, jsem v pohodě. Já právě na to teďka koukám. Takže jsem hrozný nervák, omlouvám se všem klukům, mechanikům. Jak se to projevuje, Oli? Hystericky, klasicky. Hodně. No jasně, to prostě přijedu úplně hysterická a pak zase se jdu omluvit. Jak to vnímají tvoje okolí? Zvykli si. Museli. Jo, zvykli. Ne, tak hele, já se snažím s tím pracovat, ale prostě jsem ta žena, že jo. A prostě to víš, když ty emoce tam jsou, tak my to máme trošku jinak poskládaný než ty chlapy. Mm-hmm. Město nebo venkov? Venkov. Dovolená autem nebo dovolená na motorce? Hele, tak teďko lítám autem. Mám normálně takový auto. Má na střeše má stan. Já to miluju. To je úžasný, jo. Prostě jako do divočiny a všude. Ale na té motorce to je zase ten život, no. Mm-hmm. Jsi ráda pod čirákem spíš? Ne. Tam jsou zvířata. Vytřeštila. Když si říká, že máte doma zvířata. No to jo, ale nemáme takový, co mě chceš sežrat jako mravenec nebo útočná beruška. Chceš říct, že mravenec tě chce sežrat? No jasně, mi vleze do ucha, ne? Tak stan prostě musím.
Jak se to říkalo? Škro, ne škrop. Já jsem rozmazlená, ano. Fakt? No. Spala jsi jako dítě pod stanem nebo pod čirákem? Ale pod stanem. Pod čirákem ne, takže možná proto to neznám, ale jako normálně vydržím spát ve stanu, úplně v pohodě. Jaký byl tvůj největší sen, co se týká toho, co by si chtěla dělat vlastně za profesi? Já jsem chtěla být sportovec a to se mi splnilo. A to byla ta atletika? Chtěla jsem být atlet a bohužel na olympiádu mi to nevyšlo, my jsme líná, že jo? Ale to, a máš ráda čokoládu. A mám ráda čokoládu. Ne, tak jakoby sport prostě všeobecně a mě se to splnilo. I když paní učitelka matematiky mi říkala, že nikdy se sportem živit nebudu. Hele, a ono to docela jde. Jak se jmenovala paní učitelka matematiky? Třeba nás bude poslouchat. Já nevím, jestli ještě paní učitelka žije teda. Aha. Doufám, že jo, a je to paní učitelka Fofoňková. Mm-hmm. Tak vidíš, jak se na takový učitele vlastně jako vzpomíná, že buď to nám dali do toho života nějaký vklad, anebo na ně vzpomínáme takým způsobem, že to jsou motivátoři. Motivátoři, ano. Jakým způsobem ano. Se chceme posouvat dál. A běh nebo kolo? Běh. 100 kliků nebo 100 dřepů? Nebo 100 angličáků? mohla bych stát tu čokoládu místo toho. Ne, tak asi ty dřepy. Aerobik nebo trampolínky? Otázka, to někdo dělá. To ještě existuje, myslím, že to je jenom pro děti, ne? Ne. Trampolíny. Trampolíny, jumping, to jsou normálně jako lekce, se tam cvičí. Aha, tak jo. A je to docela fyzicky náročný. Jo, já bych šla na ten aerobik, to byla prdel docela. Jsi pohybově nadala? Umíš tančit? Neumím, ale snažím se předstírat, že umím. Aha, takže ploužák stačí a je to v pořádku. No, vypadám jak žirafí mládě, když má epileptický záchvat. Ty jsi měla, nebo máš stále maskota a to je žirafka. Mám jí v autě pořád. Je to s tímhletím spojené? Já vůbec nevím, jako proč lidi nazvali vlastně čtyřkolku žirafa. Možná i mechanici, my jsme pojmenovávali čtyřkolku na Dakar, tak prostě to byla žirafa a já nevím proč. A od té chvíle máš toho plyšáka nebo sedatuje ještě předtím? Od té chvíle to mám, právě jsem dostala od závodníků z Německa, od týmu, za který jsem závodila, tak jsem dostala žirafu a my jsme jí oblíkli takový duklácký tričičko a od té doby jí mám. Mm-hmm. Byl to jediný tvůj talisman, anebo máš ještě nějaký? Hele, vždycky, když jedeš na Dakar, tak ti každý přinese talisman, takže já sebou vleču velký kufr a tam mám všechno, jo, od šutrů, po řetízky, na ušnice, hodinky, všechno, takže já toho mám hodně. Mm-hmm. Máš nějaký rituál předtím, než vyjedeš? Vždycky se tak nějak jako trošku pomodlím, no, takovou závodnickou hantýrkou. A můžeš nám jí prozradit. A když budu moc prosit, taky ne. Ale není to jenom o mně, ale vždycky se tam přeju, ať se všichni závodníci vrátí celý. Je to o všech závodníkách. Yoga nebo posilovna? Posilovna. Klobása na grilu nebo zdravý salát? Trenérko, jasně, že salát, ale já dávám tu klobásu. Takže nejdřív salát a pak to doplníme tím masem až do klobásu. Mekáč nebo KFC? No, KFC. Pivo nebo víno? No a teď záleží, jaký víno bys mi donesla. Kdyby to bylo sladký, tak jasně víno. A když to bude Radegast nebo Plzeň, tak pivo. Mm-hmm. A nejsou, vůbec vybíravá. Nejsou to sponzoři a nejsem vybíravá, protože to mám ráda. Jo. Já jsem si říkala, že tím, že sportuješ a máš ještě trenérku a děláš několikrát fázově, tak řekneš, ani jedno to já nemůžu. Nebo jasně, něco že podobného. To nesmím, že jo, ale tak občas ne, co? Je pravda, že to je i hodně cítit, že člověk, když trénuje, nebo aspoň já to na sobě ještě asi v bývalý době víc trénovala, tak já se nemohla požít vůbec alkohol, protože mě to ještě třeba 3 dny v těch svalech strašně bolelo. Mm-hmm. Jak to máš ty? Hele, jsi pomalejší, máš pomalejší reakce, takže jakoby v sezóně neexistuje, že bych si tady to dala. Rozmyslíš se to? Hodně si to rozmyslíš, jo? Když si dáš pivko, tak si dáš třeba po závodě, nebo když můžeš, jo? Jakoby třeba na rally neexistuje, tam já vůbec nepiju. To prostě nejde přes to vlak, ani se nedám skleničku. Ale když mám třeba o Vánocích, nebo když mám čas volno, tak jasně, že si ráda dám. V rámci možností normálně, ale v závodě ne, to prostě. Proteinový nápoj nebo ovesná kaše? Oboje je hnusný. Počkej, s čím jsi přišla teďka sem k nám, když nesla tu lahev? Co si to máš? Co myslíš, že v tom je to, no, bylo to černý? Bylo to černo, takový vínový bych no, řekla. Tak protein to není, a samozřejmě je piju, to je jasný. Ovesnou kaši musím každý ráno, to teda hnus. A já se radši dám něco jiného, ale tak dobře, tak ten protein. Dostáváš do svého těla ještě nějaké jako vitamíny, probiotika, věci, co vlastně užívá takhle sportovec na vysoký úrovni? Hele, tak já mám holčičí probiotika,
To je dobrý, když třeba jezdíme na ty rally do zahraničí, tak aby to prostě jako fungovalo ty střeva tak, jak mají. Mm-hmm. Potom tam mám vitamin C, BCAčka, mám tam jasně, že daný i ty sacharidový nápoje po závodě, po etapě nebo po běhu, aby se mi zase nastřelil organismus a tma. Mm-hmm. Mám tam proteinovky, tyčinky, protože když jsem celý den někde v terénu, tak abych prostě něco mohla do sebe dát. Samozřejmě tam je jesenka. Mm-hmm. Ta se neskazí. Ty jdeš na jesence, to jasně. A ne na pikau, nebo jak to bylo to druhý pikau? Mi moc nejede, jo. To je takový moc kakaový a ta jesenka je fajn, takže tu tam vždycky v tom autě mám. A už třeba, když jsem jela na čtyřkolce, tak je to super věc, když musíš vytáhnout hadičkou benzín, jo. Když cucáš benzín, buď někomu dáváš, nebo někomu kradeš ten benzín a potom si dáš tu jesenku, že nemáš tu pachuť prostě v pusy. Aha. No tak to je dobrá. Zkus to. Big Shock nebo Red Bull? Big Shock. Ty jsi vlastně tehle teďka, co jste jeli se Samarojem, tak jsi za Big Shock nejela. Mm-hmm. Ale předpokládám, že máte v plánu na další ročník. Máme spolupráci pořád ještě. Sice jsem nejela Dakar za Big Shock, ale máme pořád spolupráci. A jakým způsobem se takhle navazují ty spolupráce? Protože není samozřejmě jako výstřelek jenom tak do neznáma, ale že se snažíme vždycky navazovat ty spolupráce dlouhodobější. Mm. I já je vlastně mám navázaný na dlouhodobější spolupráce, aby jsem si vždycky zatím mohla stát. Jak to máš ty? No, tak z začátku to bylo tak, že jsem na drzáka přišla, oslovila a třeba ten Big Shock byl můj úplně první sponzor. Úplně první, proto vlastně jedeme spolu pořád a pořád a za co jsem ráda a vděčná. A potom už je to takový na té rodinné vlně, že už to není jakoby, že pro mě už to není jenom ten sponzor, ale prostě pro mě to je ta velká rodina. A snažím se je taky držet sponzory co nejdýl, ale nebo jak to jenom jde, co jim možnosti umožňují. A u každého partnera vždycky dbáme na to, že to není jenom o těch penězích, ale je to třeba i o těch produktech a je to i na té jiné bázi. No a teďkon už se o mě vlastně stará ta manažerka, takže tam já už nevím, jak to dělá teďkon. A co když nebudeš mít manažerku? Jak to budeš dělat? Já doufám, že mi zůstane, že mi nezdrhne. Že je opravdu šikovná. Já ani prosím tě, jestli to slyšíš, ne, že mi zdrhneš. Jinak u tebe budu bivakovat v tom stanu před vchodem. Vím, kde bydlíš. Jak dlouho spolupracujete spolu? My se známe už asi 6 let a spolupracujeme 3 roky. Mm-hmm. Jakým způsobem se dá takováhle spolupráce navázat? Protože třeba můžeme otevřít takovýto okýnko pro diváky naše nebo kohokoliv, kdo uvažuje, že by mohl být vrcholový sportovec nebo sportovec, který chce něčeho v motorsportu dosáhnout, tak samozřejmě ten podpůrný tým je obrovsky důležitý. Mm-hmm. Tak jak k takovýmhle úžasným lidem přijít? Myslíš jako k té Janě třeba? Třeba. My jsme se potkali právě na mistrovství světa ve Spartan Raceu a to jsem vyžela, jen tak jsem se jela kouknout. Já jsem to ještě v tu dobu vůbec neuměla. Já jsem nevěděla, co je angličák, já jsem nevěděla, co tam mám dělat. Takže jsem si odletěla do Řecka a ona tam byla vlastně s přítelem, s přítelem na dovolený a ten její přítel taky běžel. A my jsme byla taková malá partička, měli jsme pronajaté takovou vilku, kde jsme bydleli. A protože Jana výborně vaří. Má svoji kuchařku, jmenuje to Jim Nejim. Mm-hmm. A ta kuchařka je úžasná, já to vůbec netušila. A ona nám každý den vařila. A teď si vím, že jsme přiběli z tréninku nebo z toho závodu. Ten závodní víkend se skládal ze 3 závodů. Takže my jsme závodili 3 dny, plný 3 dny. A bylo hrozná makačka, strašně to bylo těžký. Tam prostě těch kilometrů, co bylo. A ona nám vždycky uvařila nějakou super ňamku pro závodníky, pro běžce. A tam jsme se seznámili. Mm-hmm. Takže je to o těch osobních vazbách, o náhodách a o těch příbězích. Jaká největší náhoda tě potkala v tvém životě? Je? Jaká největší? Třeba to, že jsem se dostala ke čtyřkolkám právě přes toho přítele. Mm-hmm. Jste ještě v kontaktu, anebo je to vlastně utnutá vlastně ta historie tím, že on tě k tomu přivedl, ale zároveň měl svůj tu roli v tvém životě, ale ta vlastně skončila nějakým způsobem. Ta role skončila a už se spolu nebavíme. Je mi to líto, ale už se spolu nebavíme. Dostala by ses ještě k nějakým disciplíně, třeba nečeká tě kamion? Ale mě se na to každý ptá a já furt říkám, že to nemám kde parkovat, jo. Takže až budu mít kde parkovat a až se naučím řídit, zatím to neumím, tak do toho kamionu bych asi časem šla určitě ráda. Na co všechno máš řidičák, respektive papíry? No, tak motorky, to je jasný. Auto. A máš potom, i neomezený teda tím pádem, když máš 600. Mám neomezený a potom vlastně mám na vleky, že si můžu tahat vlastně samíka za sebou. To znamená, že máš BEčko, anebo máš B. Já mám tu ten větší 80. vlek, ne za kamion, ale takový ten za normální osobní auto na to větší tonáž. Jo, takže brzděnej. Takže BE.
jak trénuješ vlastně svůj postřeh, protože ohromně důležitý i v té navigaci, i v tom autě jako řidič a i na té čtyřkolce, případně na té motorce je obrovsky důležitý postřeh. Jak ho trénuješ? Mě postřeh trénuje trenérka, protože většinou, když se válem na gauči a žeru tu čokoládu, tak vždycky vpadne do baráku a já vždycky jsem v pohodě, nic ne, to všechno zahodím, že jo, a dělám, že něco dělám. Takže tam je to trénuje úplně skvěle. Ale hele, já to tak jako netrénuji až tak jako třeba kluci na motorkách, na silničních, ty mají takový ty přístroje, kde mačkají ty tlačítka. To my neděláme, my třeba zase máme to, že já trénuju, když jdu běhat, tak udělám si běhání, pak udělám třeba nějaký kliky nebo něco, do toho ještě jakoby zaposilujem a mezi tím ona mi dá třeba trenérka matematický úkoly. Nebo zapamatuj si, nebo co je tohleto, nebo kvíz. A zase jdu běhat. A tady tím já si tu ten mozek trošku nastartovávám. No a když přiběhneš, řekneš jí to, nebo jí řekneš, až se na to vykašle. Většinou nevíš ani, co je 3 plus 2, nebo 0 minus 1. Takže jakoby si připadáš jak tupec. Jo? Teď běžíš a pak si říkáš, já jsem ale blbá, co jsem to tam zase řekla. Jo, a nebo to není ani o té matice. Ono potom ani nevíš, jak se jmenuje třeba mládě od kočky. Jo? Jsi tak zblblá, že to nevíš. Takže to a ten mozek prostě tady tím prostě tady těma kvízama různýma prostě dostaneš úplně jinam. Ona mi vysvětlovala, na co to je a já to teda nevím, no. Tak se snažím dělat to, co chce. Měla jsi tak obrovské fyzické vyčerpání, že jsi z toho i zvracela? Přetrénovala ses? Měla. Ze začátku jo, protože jsme nevěděli, jak to máme nastavit všechno. Teďkon už ne, teď už vím, kde mám svůj práh, kam až můžu zajít. Teď už víme, kde máme třeba i můj laktát. Za jak dlouho já zregeneruju, anebo kolik sacharidů já si mám vzít třeba do hodiny. Já musím třeba za 45 minut prostě si vzít nějaký sacharid, tak mám bonbonky běžecký. Vím, že to do sebe musím hodit a můžu běžet dál. Takže tady to všechno už vím, takže už tady k té fázi se nedopustím. Za jak dlouho dokážeš zregenerovat? Já si nastřelím hrozně rychle, takže já během hoďky už zase jsem schopná prostě fungovat dál. Záleží na zátěži, záleží na zátěži. Jasně, když prostě po Dakaru mi to trvá třeba i 3 měsíce, než se dám do pohody. Mm-hmm. A umíš už i parkovat auto? Ne. To jste viděla dneska? Já jsem viděla, přijela jsem velkým Fiatem, ve kterém mám dílnu právě na tu čtyřkolku, protože teď převážím věci, takže jsem přijela tou obludou obrovskou a viděli jste sami, že jsem zaparkovala, ale šla jsem pak jinam. Je pravda, že ten orientační smysl tam v tu chvíli moc nebyl. Nebyl, no, ten navigátor mi tam nic neřekl, že jo. Takže parkování už ti jde lépe, nebo ještě ne? Ne, to mi asi nikdy nepůjde, hele. Já si s tím nedělám hlavu, tak zaparkuju na velkém místě a když se to někomu nelíbí, no, tak se zaparkuje jinde, že jo. Je to tak, že i když máš všude polepy, což vlastně na tomhletom svém autě máš, bereš to jako výhodu nebo spíš nevýhodu, že tě všichni poznávají, vidí, nevidí a tak dále? Hele, v civilním životě mám nepolepený auto, a zase mám velkou krávu to auto, takže to zase každý pozná, ale tady to k tomu patří. Když prostě jedeš na závody nebo někam a máš to polepený auto, tak to k tomu patří, že jo, a je hezký, když tě lidi poznávají. Mm-hmm, tak to rozhodně. No, já si myslím, že je fajn, když najednou... Stalo se ti, že tě zastavili policisté a ťukali tě na okýnko a díky tomu si třeba měla nějakou pokutu ulevenou? Ne. Kývá pro naše sledující na Spotify, Olí kývá hlavou, ale směrem jako... přitakávajícím. A přitom říká, že ne, že jo, samozřejmě. Takže stalo. A co se ti stalo na nejkurioznějšího na jakýchkoliv závodech? Vzpomeneš si na nějakou historku? Třeba když jsem odjížděla na závody a já mám seznam napsaný a mám tam napsaný, že si musím vzít čtyřkolku, helmu a takhle, kluci se mi smějou, že to mám napsaný, že jedu se čtyřkolkou a mám si ji vzít. A že jsem třeba i tu čtyřkolku zapomněla vzít na ty závody anebo helmu. Takže mi to pak přivezli vlastně kluci. To se stává. Co se ti stalo na závodech, přímo při závodě? Když na to tak vzpomeneš, třeba nevím, střevní problémy nebo cokoliv. Ježiš, střevní problémy ty ne, ty naštěstí ne, protože tam už jsem věděla, co mám jíst, takže to je dobrý, nechci se rouhat, jo, může se to stát, ale šla jsem se vyčůrat. Měla jsem kombinézu závodní, v bugině jsem jela a měla jsem Hans systém, to je vlastně na krk, aby se ti nezlomila páteř, když máte nehodu, aby ta hlava neletěla rychle dopředu. To máš připnutou k helmě. No a já jsem se šla vyčůrat, jsem se to sundala, tam jsem se to položila. Úplně novej Hans systém za 15 000. Nechala jsem ho tam a vodila jsem pryč.
Naštěstí jsme pak, bylo to během Dakaru, takže Tomáš Kubina mi půjčil jeho nákrčák na čtyřkolku. Mm-hmm. Organizátoři si toho nevšimli, že mám blbej, takže jsem mohla jet. A za dva dny mi ho organizátoři přivezli, protože přesně věděli, že to byl můj Hahn systém, že jsem tam jako byla, že jsem tam zastavovala. Takže to se mi stalo a jsem za to ráda, že jsem je vrátil. No. Jakým způsobem na tebe nahlížejí organizátoři závodu? Jsou k tobě vstřícní? Hele, vždycky byly vstřícní. Já se taky snažím jim víc říct, když můžu. I pomáhám, když je potřeba stavět trať, tak tam jedu, nebo když něco vidím, řeknu jim to, hlásím jim to, když je nějaká nehoda, hned zastavíš, to musíš, to neexistuje prostě. Jo, kolikrát třeba i v Portugalsku, jsou tam jiné kategorie a já jezdím tu vždycky tu královskou nejvyšší, tak tam prostě ty kluci sice jedou nádherně, jedou rychle, ale hodněkrát se jim rozbije stroj, no tak já je potom vemu na lano a dotáhnu je, protože když se rozbijou v zatáčce, nemají jak to odtáhnout, tak je to blbý, že? Takže mě to nevadí, zastavím, odtáhnu je. Takže s těma organizátorama my to máme na kamarádské bázi. Mm-hmm. Jak se stavíš vlastně k organizátorům, kteří organizují Rally Dakar? Protože tam se samozřejmě zůstává, jako některé jsou pravidla, které jsou nesmyslný, že jo, i pro závodníky a tak dále. Můžu si myslet svoje, ale respektuju je, protože oni dávají ty pravidla a my je máme jakoby poslouchat, ale myslím si o tom svoje. Mm-hmm. Tím pádem ještě nechám prostor pro tebe, jestli je něco, co by si chtěla zmínit, případně říct tady divákům prostřednictvím našeho podcastu v Apexu, protože už ses dozvěděla, co je v Apexu s tím předtím. Tak doufám, že to diváci vědí taky. Tak jenom prostor pro tebe. Já bych chtěla poděkovat všem, i třeba vám, a kteří vlastně za náma stojí, za celým týmem. Není to jenom o mně, ale je to o tom celém týmu, o té celé rodině. A vy nás vlastně ženete dopředu, protože bez vás, bez toho backupu od vás, my bychom nebyli, kde jsme. Takže strašně mám moc děkuju všem. A zůstaňte s náma a doufám, že do toho ještě dosáhneme hodně a ty velké cíle tam ještě jsou. Samozřejmě děkuju všem sponzorům, partnerům, rodinám, kamarádům, prostě všem. To je škoda, vždycky člověk by vyjmenoval toho tolik, že jo, a najednou by mohl i na někoho zapomenout, což by právě, bylo velké. Právě, takže to. Proto to tady nevyjmenovávám jakoby postupně, protože všichni víte, já jsem s váma v kontaktu v dennodenním, takže víte o tom a prostě těch fanoušků je taky strašně moc, takže děkuju všem bez výjimek i těm hejtařům. Děkujeme i my a děkuji, že jsi přijala pozvání do podcastu. Neboj, ještě tě vyspovídám, protože nás čeká bonusový díl pro lidi, kteří nás podporují na Patreonu a takhle tímhle tím způsobem dávají vzniknout našemu podcastu, protože je to o těch srdcařích, ale zároveň je to i o té podpoře, i trošku té finanční, protože bez toho by některé věci nešly vzniknout. Takže děkuju moc, že jsi přijala pozvání. Ukončujeme tento oficiální díl a budeme přecházet do toho bonusového, milí diváci, protože tam na vás čeká zákulisní informace od Olí Roučkové, které vlastně nechtěla říct tady teďka v tom oficiálním, ale řekne nám ho v tom bonusovém. Prejo. Říkali. Mějte se krásně, děkuju ještě jednou a my jdeme na ten bonus. Tak čau. Yes. Já jsem chtěla normální, hezký, soudobý auto. Takže teďkon mám doma vrakoviště. No právě, a ty jsi pro něj jela právě na to vrakoviště. Jo, to mě hodně překvapilo. Když chceš, abys měla mechanika, to je 9000 euro za jedno, ale potřebuješ doprovodný auto, ve kterém jedou. V tom doprovodném autě musí být dva, takže to máš dvakrát 9000 euro plus o 4500 vejš euro za auto doprovodný. A to není všechno, fakt to skáče. My jsme měli problém s mechanikem, který nám to trošku bojkotoval a opravdu to bylo tak fatální, že vlastně opravy řešil tak, že je nadstříkal a řekl, že to je nový, že to je dobrý. Takže my jsme všechno museli vzít a vyměnit znovu.